Tady máme zadat nic k náme. No, tak to tam zadej, na co čekáš? No. Dej to tam. A co to je? Nic k náme? Nic k náme, no. Jakože nic nemáme, no. Víte, je to pravda, makáme a nemáme nic. Mám to. Super. Co to je ICQ? No to je... To seš třeba ty, no. Já jsou Q? No třeba. No toto. A proč zrovna já? No, tak tě asi vybrali, že máš vysoké IQ. Anglicky to ani neskoušejte. Na Atlasu je ICQ v češtině. Atlas. Nejjednodušší cesta internetem.